kdysi dávno k sobě měli lidi tak nějak blíž. Měli se rádi, tančili spolu a veškerý volný čas strávili se svými nejlepšími přáteli. Okolo jejich bydliště žilo hrozně moc zvířátek. Lidi je měli rádi, starali se a každý den jim nosili potravu. Taky všude bylo spoustu zeleně, rostly kytičky, stromy. A lidi se s nima těšili, jak jsou krásný, chodili je zalejvat a měli je rádi. Ovšem jen do té doby, než se stala strašná věc. Když se lidi veselili, přišel zlý imperátor a začal ničit všechno živé na téhle zemi. Ovšem jednoho dne přišla děsivá zpráva. Rychle! Musíme postavit bunkr. Imperátor na nás chce poslat obrovskou armádu. Na nás zničí. Stavte bunkry, rychle. My se mu bráníme. Imperátor na nás. Mezitím, co se lidé snažili postavit svůj úkryt na druhém konci světa, se zlý imperátor pokoušel sestrojit obrovskou bombu proti celému světu. Po výbuchu imperátorovy bomby na světě nezůstalo nic než spousta mrtvých občanů a pár strašlivých netvorů, kteří se zrodili z mrtvých zvířátek, které zabila imperátorova bomba. Také zde zbyla pouze jedna přeživší osada. Hurá!